Dobrý den, vítám vás u první epizody nové série Investování po 60. Není investování v tomto věku příliš riskantní věc a dává vůbec smysl i po 60 investovat? A pokud ano, tak na co by bylo dobré si dávat pozor a jaké existují rozumné investiční příležitosti? Tak na tyto otázky a mnohé další vám budu přinášet odpovědi v několika epizodách této série. Když se mnou vydržíte dnes až do konce, tak mám pro vás zajímavou informaci, jak můžete za zvýhodněných podmínek začít investovat v měsíci máj. Pojďme se spolu podívat na první epizodu. Jestli vám je kolem 60, tak jste pravděpodobně už na horizontu produktivního věku a v lepším případě se vám podařilo nahromadit nějaký zajímavý majetek za svůj život. Dneska je před vámi klíčová otázka, jestli jste schopný svůj majetek ochránit, myslím teď jeho hodnotu, anebo dokonce ho třeba ještě zvětšit, a nebo jestli kvůli přílišné opatrnosti náhodou o část svého majetku nepřijdete. A teď si možná říkáte, že počkat. Proč by se měl přijít o část svého majetku, když budu opatrný? No dejte mi chvilku a já vám to vysvětlím. Většina lidí si při témách peníze a majetek spojuje riziko spíše s investováním. Je to častokrát kvůli tomu, že investování nerozumí a proto si myslí, že je bezpečnější způsob, jak nakládat se svým majetkem, který hromadili klidně desítky roků, je, že ho budou vkládat do vkladových produktů, do bankovních produktů. Otázka je ale, či to vlastně vůbec dává ještě v dnešní době smysl. Víte, v 90. letech například to úplně dávalo smysl. Jednoduše nebyly jiné možnosti, tenkrát běžný člověk vůbec neměl možnost investovat. Ostatně tenkrát bylo všechno úplně jiné. Například, když jste chtěli jít telefonovat, tak jste museli jít ven do telefonní budky, anebo ty šťastnější z nás měli pevnou linku doma. Od té doby se toho ale opravdu hodně změnilo, nemám pravdu? Dneska nechodíme telefonovat do telefonní budky, většina z nás už nemá ani pevnou linku doma. Telefonujeme z mobilních telefonů a mimo jiné nepoužíváme jenom na telefonování, děláme na tom videa, posloucháme hudbu, děláme fotky a tak dále. Otázka je, proč při starostlivosti o svůj majetek zůstáváme v minulosti a používáme stále stejné produkty, které jsme používali před 30 lety. Opravdu vám toto dává smysl? V čem je vlastně problém? Víte, u těchto typů produktů, jako jsou běžné účty, spořící účty nebo třeba termínované vklady, máme téměř jisté, že přijdeme o část svého majetku. Toto je riziko u vkladových produktů a je to kvůli inflaci. Z nějakého důvodu Slováci mají na těchto typech produktů více jak 40 miliard euro a každý rok toto číslo roste. Pojďme se podívat na několik konkrétních příkladů, kde si ukážeme, co dělá inflace s našimi penězi, když je necháváme konkrétně na běžném účtu v bance. Mám tady 4 příklady. První příklad 50 000 euro, pokud je na běžném účtu, pokud je inflace dlouhodobě 2%, tak za 10 roků budou mít naše peníze hodnotu pouze 40 854. Za 20 roků, pokud by byly na běžném účtu, tak bude hodnota necelých 34 000 euro. Stejných 50 000 euro, pokud by byla inflace ne 2, ale 3%, tak by za 10 roků měly hodnotu necelých 37 000 a za 20 roků 27 000 euro. Při 100 000 to bude ještě zajímavější. 100 000 při inflaci 2% za 10 roků bude mít hodnotu necelých 82 000 a za 20 roků necelých 67 000 euro. 100 000 při inflaci 3% za 10 roků bude mít hodnotu necelých 74 000 euro a za 20 roků to bude necelých 55 000 euro. To je ztráta skoro o polovičku. Víte, u spořících a termínovaných účtů bude ten výsledek trošku lepší, ale stále tam nějaká ztráta bude a to přece nechceme. Doufám, že vám tyto 4 příklady stačily na to, aby jsme opravdu viděli a uvědomili jsme si, že když budeme příliš opatrní a budeme používat tyto staré typy produktů na ukládání našeho majetku, tak nechtěně, ale o nějakou část svého majetku přijdeme.
Tyto produkty jsou totiž úplně na něco jiného. Jsou spíše vhodné na takovou každodenní operativu, když potřebujeme platit účty a tak dále. S penězi a majetkem je vždy spojené nějaké riziko. U vkladových produktů je to riziko ztráty části kupní síly peněz, jak jsme si doteďka vysvětlovali. A u investování je to riziko kolísání hodnoty naší investice. A možná si říkáte, proč vlastně ta hodnota investice kolísá, proč jde jednou nahoru a dolů. Nehledejte zatím žádné konspirace ani žádná tajemství, je to úplně normální jev. Nejdřív si řekněme, co to je vlastně to investování. Investování do akcí znamená to, že si kupujeme spoluvlastnictví ve firmách. Investování do dluhopisů znamená, že půjčujeme naše peníze firmám anebo například státům. A ani firmy, ani státy nejsou přeci imunní vůči tomu, co se děje na trzích a vůbec v ekonomice. Ukážeme si pro lepší představu jeden konkrétní příklad poklesu, co za ním vlastně bylo. Použiju na ilustraci graf vývoje ETF fondu, který kopíruje hlavní globální index MSCI Core World. Je to index, který reprezentuje okolo 1500 největších světových firm z 23 rozvinutých zemí. Výrazný pokles vidíme na tomto grafu v roce 2020, kdy trh poklesl během 2 týdnů o více jak 40%. Co se tenkrát stalo? Co bylo vlastně za tím poklesem? Asi si ještě všichni pamatujeme, že tenkrát začal covid, všechno bylo zavřené, nemohli jsme chodit do práce, děti nemohly chodit do školy. Firmy nemohly vyrábět ani prodávat a na grafu se toto období právě ukazuje jako pokles. Jak ale sami vidíte, tak tím poklesem to přeci neskončilo. Netrvalo to ani půl roku a trhy se vrátil na původní hodnoty a mířily daleko k dalším růstům. A proč to tak vlastně je? No přeci po krátké době se úplně změnily a uvolnily se ty opatření. Mohli jsme chodit do práce znovu, sice jsme museli nosit roušky a respirátory, chodili jsme na testy, ale mohli jsme znovu chodit do práce, takže firmy znovu mohly začít vyrábět a prodávat, což se na grafu ukazuje jako růst. To je celé, tak toto prostě funguje a za každým poklesem je nějaký důvod a ve většině případů ten důvod je rozumný a má logiku. Velké světové firmy dlouhodobě prostě rostou, ale nejsou imunní vůči tomu, co se děje na trzích a v ekonomice. Obvykle je to ale tak, že potřebují jenom dostatečně dlouhý čas, aby se s danou situací vypořádali. Představte si, že když investujete například do takového fondu, jaký jsem vám ukázal teďkon, to není investiční doporučení, jenom chci tu ilustraci ukázat. Když investujete například do takového fondu, tak je téměř nemožné, abyste přišli o vaše peníze. Abyste totiž přišli o všechny své peníze, tak víte, co by se muselo stát? Všech 1500 největších světových firm by muselo zkrachovat. A to se bavíme o firmách jako je Coca-Cola, Apple, Microsoft, Visa nebo například Mastercard. To se asi nestane. Slíbil jsem vám, že když vydržíte až do konce, tak vám dám informaci o zvýhodněných podmínkách na investování během měsíce máj. Máme zajímavé podmínky pro investice právě, které jsou vhodné i po 60. Týká se to investic jednorázově nad 50 000 euro anebo pravidelně nad 500 euro. Pokud vás to zajímá, tak při nezávazné konzultaci s vámi proberu, jaké jsou možnosti k investování a spolu přijdeme na to, která z nich by byla vhodná právě pro vás ve vaší životní situaci. Pokud vás to zajímá, rád se s vámi potkám, link najdete v popisku této epizody. Při investování po 60 je extrémně důležité dát si pozor na 2 věci, abyste nepřišli o vaše peníze. A o tom si budeme povídat příště. Pokud se vám dnešní epizoda líbila, budu rád, když mi dáte like a odběr. Mějte se dobře. Naschledanou.